Ač mluvíme různými jazyky, sdílíme stejné obavy ze současného vývoje v našich zemích. Cítíme, že svobodu a demokracii u nás ohrožují stejné autoritářské tendence držitelů moci, kteří spíše než jako státníci vystupují jako kmenoví vůdci. Vidíme, jak tito vůdci usilují o naprosté ovládnutí veřejného prostoru. Jsme svědky toho, jak nezávislost médií je ekonomickými a politickými nástroji likvidována a potlačována. Máme obavy o osud médií veřejné služby, která čelí snahám politiků o jejich ovládnutí nebo marginalizaci. Víme, že bez nezávislých médií vznikne v našich zemích monopol moci, který občany zbaví posledních zbytků jejich svobod. Z tohoto důvodu deklarujeme naše společné odhodlání těmto neblahým tendencím čelit. Nechceme se ve střední Evropě dožít návratu autoritářského režimu, byť by se sebevíc zaklínal národními či národně bezpečnostními zájmy. Proto zakládáme Středoevropský výbor svobodu médiím, který bude usilovat o posílení nezávislosti médií v našich zemích. Svobodná, pluralitní a nezávislá média představují v demokratické společnosti nespochybnitelnou kontrolu moci. Bez nich nemůže svoboda a demokracie v našich zemích přežít. Tohle je prohlášení, které jsme dneska společně přijali a na jehož základě jsme se domluvili, že se pokusíme skutečně vybudovat společnou iniciativu, která bude fungovat jednak na informační bázi, kde se budeme vzájemně informovat a radit o všech krocích, které v rámci toho, co jsme si zde vytkli, podnikáme, která bude se snažit vystupovat jednotě vůči evropským orgánům, na jejich legislativu se chceme odvolávat, a která bude samozřejmě fungovat i jako solidární organizace, která by neměla se odvracet stranou, když jednoho z nich v koutě pí. Děkuji.